Wrath of the Demon je hra na Amigu na 4 diskety z roku 91. A jsem teda zvědavý, co to bude. Předpokládám, že by to mohlo být nějaký krokovací dungeon. Ale neznám to. A tohle vypadá taky hezky. Aha, tak tohle už nevypadá, jako by to byl dungeon. Ale ještě furt může být. Zap potion. Štíty. Healing. Energie. Nějaký klávesy ve hře. Všechno si vypnu. Tak jsem na to zvědavý. Grafika vypadá pěkně. No, vypadá, že tam bude nějaký intro. Ježí baba v nějaký věži. Zajímavý. Co to má znamenat? Ježíbaba ve věži je zabitá. Nebo to je chlap? Těžko říct. Bude se ještě něco dít? Asi ne. Jo, bude. To je nějaká nákaza, jo. V království. Démon dává dohromady hromadu monster, aby... nevím. A já budu ten hrdej hrdina, který ho půjde zabít asi. To je všechno, takže já to asi odmáčknu nějak. Křiráb. Ha, už se něco děje. No, útočí nový monstra, musíme zastavit, než se rozšíří dál. On si tam bude sedět na trůnu a já abych makal. Vlož disk 2. Pěkně zpracovaný obrázek, diskety teda. A hele. Cože? To není dungeon. Ježíš, to je nějaká, co to je? To je plošinovka. A můžu něco sbírat, pak můžu dát pěstičku a můžu skákat. To jsem měl sebrat, sakra. Tak to jsem nečekal teda, že to bude takováhle hra. Sebráno. Pěstěvku. Barevní ptáci proti mě lítaj. Jsem měl si přeskočit. A ještě zamával. A to je asi nějaký jenom intro, ne? Dobře, že jako někam dojedu teprve. I když tamhle dole mám. První pokus byl neúspěšný. Démon a jeho sluhové opustili království nějakých ruin. Král byl zotročen a princezna ztracena navždy. A konec hry. Tak já jsem čekal nějaký opravdu nějaký RPGčko. A já tam zakopnu o šutru a konec.
Disk jedna. O, nevím teda. Snad ne. Pusťte mě na ně. Z jakého je to roku 91? Tak to jsem teda nečekal takovýhle Tibery. Ale pořád si myslím, že to je nějaký začátek. Že někam dojedu a pak teprve začne ta hra. I když teda nevím, no. Get ready. Máme nahoře nějaký sluníčko. Pěsťovka. Seberu. Au. Nevím, jestli jsem ho zabil. Seberu. Myslím, že ani nemůžu trefit. Sakra. Myslím, že je to stejná cesta, pak tam byl takový divný strom. Není to stejná cesta. Tak to nevím teda. Úplně, jak tohle to půjde. Ale, pokračuju. Je to možný? Asi jsem sebral nějaký nový život. Sakra, zelenou flašku jsem nevzal. Připraven skákat. Skákej, dobrý. Prčic. Mať. Flaška. Jsem asi trefil. To byl divný šutr, radši jsem to přeskočil. Sakra. A skákat! Do prčic, to takový bleskový reakce tady musím mít. Dva životy. Takže ještě dvakrát, mělejte, puste mě tam. Jednou upadnu z koně a hned by dělali konec světa. No, proto. A všechny dva životy mi to sebralo. Jestli to byly životy. No, flaška sakra. Musím hlavně všechno přeskočit. Kromě flašek, ty přeskakovat nemusím. Uf. Rozbil jsem ptáka. Já na to koukám jenom koutkem oka, protože musím koukat tamhle dopředu, jestli něco nejede. Poprčic. Já se toho lekám. Hrob. Doprčic. Teď už bude něco na přeskok. Jak to? Teď to byla flaška. Jak to, jsem se přizabil o flašku? Červená flaška je jako překážka, jo, to samé. Level boss. Podvod. Co to mělo být? No, ještě pokračuju. Tak já tomu teď ale už vůbec ničemu nerozumím. Flaška. Tak. Tedy jo, nevím, jak trefit, když jede úplně nudy. Flašku seberu. Au. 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 To byla nějaká nová. Tady jsou nové věci, já to nestíhám vidět. A hlavně já to nestíhám vidět, protože to mám tady v tom náhledu. A on je to hrozně cukatý. Asi tam musím dát do okna. Tohle to vypnu. Přesunu si tam normálně okno s hrou. Budu to mít sice menší, ale aspoň to bude plynulý. Ale teďka už zase už nehraju, že jo? Hraju? Tak já nevím. Ale je to aspoň plynulejší, akorát je to zase menší. No, nevím.
Nevím, co je lepší. Bude skákání někdy. Já to věděl. Přijde mi, že to mlácení jim nic ale nedělá, když nejsou přímo naproti té pěsťovce. Já vůbec nevím, co to bylo, ale radši jsem to přeskočil. Já jak už na to koukám, tak už vidím úplně fotorealistickou 3D grafiku, jak se to hejbe, ten paralax. Úplně vidím jasný 3Dčko, úplně hladký. A jestli je tohle jako celá hra, tak to mě teda zklamalo. To nemůže být celá hra, když to máš 4 diskety, dal jsem tam teprve druhou. Ježiš. Já nemám tady ještě nějaký jiných mapy nebo něco. Asi ne. Mě to jenom zabilo, jak to, že jsem se teďka nevysekal, já tomu nerozumím. No a pták. Pták mě vysekal. Já to nechápu. Možná se tomu ptákovi mám vyhnout tím, že něco sbírám taky. To je divná hra. Mně to jenom... To je prostě na životnost, to není o zakupnutí. Na nějakou životnost, to je tamhle nahoře to sluníčko, to je asi životnost. Jo, to mi ubejvá. Jasný. Jo, takže můžu přejet i různé věci, ono mě to zabijí a až mi to dojde, tak prostě spadnu. Mám už jenom dvě čárky, dvě kolečka. Au. Chtěl jsem sebrat hrob. Tak ještě co znamenají tamhle ty věci, dole? Ten blesk, to Wi-Fi a to srdce. Tak to je teda zapeklitá věc, tohleto. Asi nějak... Au, vyhnout tím ptákům, kdyby to bylo aspoň nějak jako vidět dřív a nebylo tak rychlý. Jsem ho zabil. To zabilo mě. Zabilo mě. Zabilo mě, i když skáču. Zabilo mě taky. Jsem skákal pozdě. Jsem skákat ještě dřív, než se to objeví, nebo já nevím. Au. Tak to teda nevím, co je na těch dalších dvou disketách. Tam bude asi závěrečný film. Protože tohle nevím teda. To vypadá jako, že ta hra je celá tohleto. Je to docela propracovaný, jo, takový grafiky. Animace, všechno pěkný. Ale to je jako celá hra tohle. Přijde, že jsem je zabil, ale stejně ho to kuchlo. Mně to kuchlo stejně. Ale čemu ještě nerozumím, proč teda jsem se zabil i vo flašku. Tomu nerozumím vůbec furt. Jsem se schejbnul. Jsem se mu vyhnul tak hezky. Dobře, takže musím se jim vyhejbat, anebo je zboxovat. A když letí tak jako nízko, tak jak se mu vyhnul, leda přeskočit? No to nejde. Se asi budu muset zase podívat na YouTube, jak se to má hrát. Jestli tam ještě něco jiného je, kromě tohohle. A tamhle dole mám ty blesky a věci, jak tam něco takového musí být ještě.
Tohle je srdíčko, tahle hnusná flaška je srdíčko, což nevím, co je. Sakra, srdíčko jsem přeskočil. Červená flaška, nevím, co je. Zelená, to už nezjistím, au. Dvě srdíčka, no. To mě zabije. Mohl jsem se skrčit. Jenže já jsem nevymyslel, co s ním, no, za tu chvíli. Dobře, tak sbírám flašky, tak mi to dává nějaký srdíčka. Jiný flašky mi budou dávat blesky a jiný ještě tou Wi-Fi. No to tak všechno. Něco by mě mohlo taky léčit ještě. Vlastně to jsem měl asi přeskočit toho netopejra. Jsem se tak lek té flašky, že jsem radši nic neudělal. Ta červená mě zabije. A i když ji seberu, tak ji asi nemám brát, ani se jí dotknout, mám ji přeskočit. Moje srdce. Pták hnusnej, červený, fialovej. A teď ten kůň taky skáče za půl hodiny až. Takže červený věci, těch se mám bát. Nezbírat. A sebral jsem vůbec někdy něco, co mi dá něco jiného než to srdce. Mně se zdá, že ne. No to mi dalo taky srdce, tohleto. Pták letěl spodem, vůbec mě nezranil. Nezranil, to se nedalo snad, tohle se dalo, ale pozdě. Zelený srdce. No, ten byl dole, to jsem měl skákat asi. Ne, srdce, měl jsem mít třetí. Třeba je to o počtu nazbírání, kolik jich mám nazbírat. Ale ne. Taky kůň velký přes půl obrazovky, co to je? To je divný. To je divná hra. To mi nejde do hlavy. Ještě jednou a pak se podívám na YouTube, protože nevím. A ještě já můžu jít jako dopředu, jo? Já tady chodím dozadu, abych měl... Abych viděl co nejvíc dopředu, jo? To se nedá přece... Bejt jinde než tady vzadu, ono to nejde ani tady, ale... Mě to zabíjí všechno, i když se uhnu. A jdu na YouTube. Wrath of the Demon Amiga. Long play, no samozřejmě, že to vypadá jinak. Podíváme se na video. Tak, tady to hraje. Tak, mi to předveďte. Jak se to má dělat? Tak jde až dozadu, to je jasný. Teď má jako super reflexy. Skočí, sebere. To jsem mu... Protože mu to nic neudělalo. To jako zabil, jo. Jo, teď se rozprsk. Ten se nerozprsk, ten ho zranil červený. Ten ho taky sejmul. Dvě flašky má. Sejmul ho. Proč je vepředu? Teď ho to sejmulo díky tomu, no. Proč sebral červenou flašku, nevím. On to neumí. A to umím líp. Tři srdce.
zelenou. Ta neudělala nic, asi. Takovou dobu nic se neděje. Pták prolítnul dole. To nevzal, že má furt tři. Pořád má tři, to víc nejde. Tak nevím. Teď mi to furt dokola. Je dopředu nebo už je na konci? Už je na konci, někam dojel. Takže tahle ta stupidita se prostě musí vydržet. Dobře. Reflexy prostě úplně šílený musím mít. To nevím, jestli teda dojedu. Taky podle mě musím mít štěstí. Nevím, na co sbírá teda ty věci. Já se budu soustředit na to dávat pěsťovky a přeskakovat. To jediný mě napadá, jak by to šlo asi vyřešit trošku. No. Animovaný úvod, nápis Get Ready, všechno takový hezký propracovaný. Takováhle vopičárna na začátek. Mě to byl dvakrát tak dlouhej ten obraz. Tak neřeknu. Už ani nezmáčknu. Nahoru dolů sebrat nebo co s tím. Kdyby to byl nějaký aspoň ukazatel, jak jsem daleko, nějaký odpočítávání. Už ani mrknout se nemůžu, už se bojím mrkat. Ne, šutry, pozdě. No ale, to mi nic neudělalo, jak to? Jedna rána je po mně, přiletí nějaký pták. Okamžitě sejme. Prostě tak lek, že jsem to radši přeskočil. Ani jsem nezmáčk. Kdybych zmáčk, tenhle letěl dobře. Kdybych zmáčk, tak ho trefím. Že tady musím. Buď zmáčknu mu pěsťovku, nebo dát nahoru proskok, nebo dát dolů k sebrání. Jsou jenom tři věci, ale to je tak složitý, jak je to rychlý. A teď to šlo zrovna tak dobře, akorát jsem dělal blbý chyby. Že tam lítalo málo těch ptáků. Mě minul. Jsem se vyhnul, tohle jsem měl zajmout, tomu jsem se nevyhnul, tomu jsem se vyhnout neměl, to jsem měl zničit. To jsem měl sebrat. Já to nepotřebuju sbírat, mě to jedno, to klidně všechno přeskáču. To by mohla být taktika, všechno přeskáču. Mě nezajímá, co tam objeví, co se tam objeví, tak to přeskočím. Budu řešit jenom ptáky. To znamená, že budu méně přemýšlet a víc dělat. To je někdy jaký dobrý. Přitom jsem si to zjednodušil vlastně jenom o jednu věc. Já tady dělám tři věci a teď jsem si to zjednodušil na dvě. Že nezbírám. A evidentně to pomáhá. To rychlejš vyhodnotím. Všechno přeskočit nebo všechno zabít. A ptáci nelítají, to je dobře. Nelítejte dál. Už jsem dost daleko, ne? Už bych mohli jako... Doufám, že nemusím ručně jít dopředu, abych se někam posunul. Ty ptáci nějak vymřeli? Já si teda nestěžuju, ale...
Sakra. Teď vymřu já. To jsem musel porušit moji strategii jenom nahoru a mačkat, protože jsem na pokraji smrti. Jsem tam. Já jsem to dal. Zázrak. Tak co tam bude teď? Není to dlouho, než tě zlo najde. Nebude to trvat dlouho. Hlavně mi tam dejte nějakou normální hru. Co to je? Jau. Do palice, do palice. A co mám dělat s těma, co tam po mně hází? Třeba se skrýt? Takhle skrčit. Bude házet taky dole. Vypadá to, že nebude. A tenhle bude skákat. To je nějaká fajtovačka. Bude házet dole, sakra. A tady umlátím u zdi. Neumlátím. A neměl by už umřít. Au. Ale ne ten můj. Jestli to budu opakovat teďka zase celý. Proto. Teďka můžu takhle skočit. Budu tady, budu trpělivý. No, to mi nepomůže, jak tak koukám. Už mám polovinu životnosti. Ty parchante, jeden skákavej. Jak se raduje. To je... Když to tady rychle odmáčknu, tak to vypadá, že se jakoby připojím. Když to nechám dojet, tak konec a hraju zase od začátku. No, ty spodní nože můžu maximálně přeskočit. Jenže když dělám zrovna nějaký chmat, tak on nic nedělá, čeká to, až to dodělá tu animaci, takže nestínu vůbec vyskočit. A že jemu to nevadí, že mu to lítá skrz záda. Jenom mě zase. To nejde, co to je, tohleto. A je to hezký zpracovaný, nakreslený. Ty mraky tam. Co když půjdu takhle za něj až? To nejde. Tohle ho netrefím, já ho můžu zabít jenom takhle rovně dolů, anebo šikmo dolů. Budu jako mačkat a dolů, teď mi to ani nejde. No, zmáčknu to dolů. Odle. Tak já myslím, že tohle je konečná. Ještě jednou to zkusím, ale to nemá smysl. Kdyby tam nebyl ten pablb vzadu, který tam hází. Co to mělo být?
Tady zkusím nějak takhle vyzrát, úplně divně. Nějakým cheatem, jak to tady zglitchovat. Tím se mi to docela daří, bych řekl. Nevím, jestli ho trefuju, asi ne. A teď jo. Zhebni, Parchante. Chcípnul. Hele, hehe. Flašku mi dal. Výhra. Porazil si gobliny, ale kůň něco během boje. Musíš pokračovat pěšky. Něco se stalo koňovi. Ježišmarja! Co to je? Já umím skákat. Musím najít zase nějakou glitchující pozici. Takhle do palice omlátit, on na mě nemůže nějak kopnout, se mi zdá. Ale trošku mě to odkopává. Trošku mě to zabíjí. Už mě to zabije úplně. No. Zkusím ještě jednou tuhle tu trapnou taktiku od začátku, jestli to nevystačí. Podle mě asi ne. Asi nebude moc dobrá taktika tohleto. Zkusím radši něco jiného. Aspoň po mně nic nehází. Au. Ještě mám tohle skákání, to jsem, nevím, jestli jsem předtím měl. Tak je mi tu naprd. Tak tady jsem skončil, bych řekl. To vypadá, že ho můžu seknout jenom do hlavy. Musím si to ověřit. Když tady on nemá nikde životnost, tak nevím, jestli ho to bolí. Bojí se toho. Nebo ho to zabíjí. To znamená, že ho to zabíjí tohle, když se takhle krčí. Tohle. Ani nepoznám. Asi jo, dělá to nějaký zvuky. Tady bych ho mlátil takhle nahoru. Pojď strčem palici. No to trefilo, že jo? No jo. Tak já tady takhle budu čekat, až on se zabije o mě. Bude to trvat asi tak 4,5 hodiny, ale... Tak pojď blíž. Jdi dál. Sakra. Teď jsem to načasoval přesně, když tam strkal tu palici. To musím tam načasovat. Blbě. Pozdě. Pozdě. Dobří. Dobře. Ne, dobří. No, to půjde. No, nevím, jestli tohle má být zábava.
To je jak ten šerm, ne? Takový ten s těma kuklama. Tam taky půl hodiny stojí a pak udělají jeden výpad a je konec. Jenže já už jsem tady udělal 150 výpadů a ještě konec není. A? Démon mě unesl. Unesl princeznu. Musíš si pospíšit do jeho strongholdu a zachránit jí. To já vím. Jo, nevím vlastně, ona jenom zmizela. Tak teďka už to vím, no. Dosáhl si vchodu do jeskyně. Přestože jsi slyšel nebezpečí, že uvnitř nemáš jinou šanci, než vejít. A hele, zase další kus hry. Nejdřív samý bosové a teďka chodička. Mám, můžu mlátit. Oni mi sebrali meč. Dá jenom pěstovky zase. Skákat a skrčit se a pěstovky dole. Pěstovka. Au. No takže vás musím zabíjet. Tak pojď. Co je zase tohle? Au. Ježišmarja, já si tady zabiju o všechno. Ten zakuchnutý kostlivec. Což asi teda nebyl kostlivec, než ho zakuchli. Něco se děje. Co to? Já umím udělat kotrmelec speciální. Šikmo do hlu. Ježiš. Jsem se takhle, až jsem ho sejmul. No, on umírá, jo. Takový skákavec. Ježíš, to jsou nějaký housenky. Housenky asi nezabiju teda, ty musím přeskočit. Co je zase tohleto? Nějaký balóny s chapadlama. Proč mě to zabilo, když jsem to zabil? Ježišmarja, kolik nepřátel tady ještě bude speciálních, teď je to nějaký dinosaur. Tady moc nebude, protože umřu. Už mám nula životnosti. Jo. A ještě tady bude nějaký troll. Který ho po téhle strasti plný cestě mám ještě zabíjet, jo. Jestli je to nějaký boss. Takže vypadá, že jo. Tak já to teďka zkusím na druhou stranu. Tímhle jsem měl dělat. To jsem nestihl. Au. Má hrozný záběr. Když jsem na to připravený, tak to prostě neobejdu. Sice jsem ho sejmul, ale stejně mě hryznul. Ježišmarja. Nějaký jeťák. No, teď mám zabít pěstičkou, jo. Asi jo. On je blbej. Ježiš, nějaká láva. Malá sopka. To nebyl boss. To bych chtěl moc. Ježišmarja. Au. No co jako? No já myslím, že by to stačilo teda. No teda to. No jako grafika perfektní. Ale ta hra.
Za prvý nevím proč, že mi chcípnul kůň, to bych ještě chápal. Proč mi sebrali meč, to nechápu. A potom to ovládání. Zase je to kvůli té animaci, že jo? Protože to má krásnou animaci, můžu tam dělat kotrmelce a všelijaký různý věci. Tak je to krásně animovaný, to je super. No jenže, tam je zase ten problém, že když já dám útok pěsťovkou, tak on udělá a to než proběhne, tak je to hrozně pomalý. Mezitím mě stihne hryznout ten pták, co tam přiletí. Já ho sice potom třeba ještě trefím, ale už jsem hryznutý. No a stejně tak jako už na začátku s tím goblinem, jak jsem bojoval, tak tam to bylo ten problém. S tím, že já jsem dal útok a on než dokončil ten útok, tak já nemůžu dělat nic jiného. Takže na mě letěl, já jsem zmáčk, na mě letěl nůž a já už jsem nemohl vyskočit nebo se skrčit. Už jsem musel dodělat ten sek a potom teprve, a to už bylo dávno po mně. Stejně jako teď to bylo vidět, jsem chtěl do něj mlátit a když se bude natahovat z toho pytle, vyhazovat nějaký humus na mě, tak vyskočit. Jenže to prostě nejde, když já začnu mlátit a on natáhne ruku a on mezi tím to vytáhne z toho pytle a ji dotáhnu zpátky a už nestihnu skočit. Takže kdyby tam bylo udělané to, že já začnu nějakou animaci, ale když i během ní skočím, tak se zruší ta animace a místo toho skočím. Tak by to bylo mnohem hratelnější. Ale takhle je to sice krásně animovaný, ale ta hratelnost je potom horší, no. A je to hrozně založený na tom, že rychle něco vylítne na mě a já to musím rychle nějak vyřešit. Už ten začátek tak vypadal. Ale to jsem bral ještě jako, že je to začátek, dobře, tak se někam dostanu. Ale tady stejně, tady hrozně dlouho jdu na jednu stranu a vždycky vylítne nějaký nepřítel a rychle ho musím nějak vyřídit. A ty věci, co tam lezly z té země, tak to byly strašně široký záběr to mělo na mě. A i když jsem si to načasoval, že to přejdu nebo přeskočím, tak většinou mě to stejně ještě štrejchlo a ubralo mi to. A přitom člověk by čekal, že když takhle dlouho někam půjdu, tak tam budou pořád opakovat ty samý nepřátelé. Ale tady to tak není. Tady prostě chvíli ze země lezly chapadla, potom ze země lezly nějaký kaktusy, potom tam chodilo asi 5 jiných nepřátel, furt další a další a pak nějaký speciální boss. Takže v tomhle je to jako vymakaný. Po té grafické stránce, po té vlastně po celé stránce hry je to dobrý. Až na tu hratelnost, no. Což je škoda, protože ta grafika, opravdu ten paralaxní scrolling, to, jak se to tam posouvají ty jednotlivý vzdálený části toho prostředí, tak to vypadá nádherně. No a když je to takhle těžkopádný, tak je to blbý. No. To je škoda. Ale teda nečekal jsem nic takového. Já jsem nečekal nic, ale tohle teda už vůbec. No takže to byl... Už ani nevím, jak se to jmenuje. Ale přečtu si to. Možná někde. Wrath of the Demon. Nebo Demon. A ještě tam zbývaly 2 diskety. Plný grafiky určitě. Další. Což by mě zajímalo. Jo. To bylo pěkný. Třeba ten boj s tím drakem. Byl takovej zdlouhavej a naprd. Ale nakonec to bylo zajímavý. Jo. Že já jsem tam jenom čekal kus od něj. On na mě nedošel. Ale občas vždycky jako chtěl hryznout. On na mě stejně nedohryz. Ale v tu chvíli, kdy jsem to načasoval a píchnul jsem na něj, tak jsem ho píchnul do držky. Takový souboj. Sice zdlouhavý, ale jako něco úplně jiného než předtím, ta jízda na koni třeba a tak. Takže v tomhle to bylo zajímavý. No. Škoda, že to není trošku víc hratelný. No. Takže to bylo tohle. A jak já to budu hodnotit, no? Kdyby šlo o grafiku, tak jasný hodnocení super, ale takhle když jako celkově. Jestli jako průměrná hra nebo průměrná lepší grafikou, to jo, ale asi bohužel tomu dám jenom průměr, ani ne lepší průměr. No.
Škoda, že to není víc takový akčnější, no, že... A nejhorší je, že by stačila možná jenom opravdu ta jedna věc, že když chci třeba skočit nebo udělat něco jiného, nebo něco jiného, to by byl asi problém. No, nevím, no. Ale aspoň to skákání, nebo skrčení třeba. Tak když dělám útok a najednou si to rozmyslím, už je začatej, už jsem začal s ním a dám třeba skrčení nebo výskok, tak by se zrušil a já bych udělal to skrčení nebo výskok. Možná jenom to by úplně stačilo, aby se to vyřešilo. I když je tam furt ten problém, že je to prostě jdu a najednou se tam objeví nepřítel a hned ke mně vlítne ten pták třeba. To je úplně šílený. Ale to, tohle, to, co říkám, to by možná zvýšilo tu hratelnost, že by se to ještě dalo o to pokoušet, ale takhle je pekelný. Já sotva dolezu k tomu goblinovi, nebo co to bylo. A ještě ho mám zabíjet. No, zvláštní hra, no. Ale opravdu jedna z nejlepších animací, co jsem viděl. No. Toho hrdiny. A vlastně i těch nepřátel, že jo. Ten goblin, jak se tam radoval, když mě zabil, to bylo taky super. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. To máme tady. Odečteme posílení platform. Tak, tady mám ještě naplněnou Amigu. Tak, co pak to bude? A bude to zase Amiga? Tak to si zase počkáme, než se to tam doplní. Počkat, vymazal jsem to. Určitě ne. www, dvojitý, vr, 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 cože, WrestleMania na Amigu, jo. To bude nějaká jiná, než na ten PlayStation asi. Určitě, to musí být něco jiného. Ale já hledám vr, tohle. Odstranit. A teďka si vemu všechno. Tak, a než se to naplní, tak můžete se podívat tady na seznam všech mých videí na tom odkazu. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností speciální a vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat díky tomu. Nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a až se tohleto tady doplní, tak vylosuju hru na Amigu na příště. Ale to mě mrzí, tahle ta hra, že je to takhle těžkopádný. Ta byla tak pěkná. Tam mohly být další speciální bossové, který dělají úplně něco jiného. Bohužel, no. No, bych to hrál zase tisíckrát dokola. Pak bych umřel u toho bose, u toho zeleného vlevo. Pak bych to hrál zase tisíckrát dokola. A možná bych ho ani neporazil už. Tak, co pak to bude teda příště? SimAnt. Nějaká simulace mravence, ne? Možná docela dokonce i, že jo? Něco mi to tak jako trošku říká. Něco o mravencích. Nějaká simulace mravenců? To je asi blbost. Nevím teda, jestli znám nějakou hru, kde se hraje s mravencema. Asi ne. Ale mohlo by to být něco takového, že si někam zasadím mravence a budu tam je opečovávat, ale to asi ne. A něco takového bylo snad. Něco s mravencema. Nevím. Rozhodně jsem to teda asi nehrál, ale furt mám takový pocit, že něco
A co by se tam s mravencema dělalo? Simulace? Na hmyze? Co by se na mravencích mohlo simulovat, to teda nevím. Takže to bude asi úplně něco jiného. No, uvidíme.